pravou. To jsou... Kurva, ona tam zůstala rychlost. Hej, co děláš s těma řídítkama? Hej, tak se ho přitáhni k sobě. Pičo, tady je kaluše, kurtka. To nedám. Pičo. Práv řídítka. A necukej s tím tak. Ty vole, tak to jsem musel, pičo, viděl s čem jsem byl. Kurva, moc. Tak počepí. Pičo, to musíme prohrnout.